No a my se společně tedy dostáváme k té hlavní části věnované vazbě geomorfologie, nebo chcete-li reliefu na biogeografické procesy, a tím je tedy deskripce toho, jak vypadají jednotlivé typy reliefu. Já bych si to dovolil, nebo jsem si to dovolil rozdělit do několika částí. Tady v té první části bychom se podívali spíše na ty konstruované tvary. Pokusili bychom si vysvětlit vznik tady těchto konstruovaných tvarů. V další prezentaci bychom se spíše podívali na ty tvary destruované. Pojďme se podívat na jednotlivé typy reliefu, tak jak tedy vypadají. Rozdělíme si to do několika částí. Nejprve, asi v té nejobsáhlejší části, bychom se podívali na základní typy reliefu, které mají rovinný charakter. Co se týče rovin, tak existuje několik základních typů, myslí se tím většinou tady ty strukturní roviny, tak k nim patří vlastní roviny, někdy označované jako nížiny, pak jsou to tabule, roviny, které mají sopečný původ a jsou to bradla. Společně se podíváme na jednotlivé z nich a hlavně si je ukážeme na obrázcích, abyste věděli, o čem je řeč. První z těch rovinných typů jsou vlastní roviny označované jako nížiny. Ty mohou být několika základních původních typů. Prvním z nich jsou roviny, které jsou, nebo nížiny, které jsou označovány jako pobřežní. Pobřežní nížiny vznikají při obvykle oceánských pobřežích, samozřejmě při okrajových nebo vnitřních mořích. A jsou to takové oblasti, které jsou zásadně ovlivněny přeléváním, nebo stoupáním tedy hladiny moře a jejím ústupem, to znamená transgresemi a regresemi moře. Protože samozřejmě moře jako takové má extrémní erozní sílu a je schopno modelovat velké prostředí toho geologického substrátu. To znamená, to jsou takzvané pobřežní nížiny, které se vyskytují při březích moří a oceánu. Druhým typem nížin jsou nížiny jezerní. Jejich původ je analogický, ale ty vznikly jako vynoření obvykle celý den jezer z důvodu působení nějakých vnitřních sil, které nejčastěji tedy vedly k tomu, že to jezerní dno bylo vyzdviženo relativně výše vůči tomu okolnímu substrátu geologickému a tedy došlo potom k vyschnutí a následně potom nějaké další modelaci. Typickým příkladem takových jezerních nížin jsou tady jihočeské pánve. Samozřejmě v průběhu tedy glaciálního a postglaciálního vývoje byly zásadně modelovány říčními procesy, ale ten původ, který tady je, tak je původ jezerní, třetihorních jezer. To je typický pohled z dobré vody z Novohradských hor do Třeboňské pánve. No, je krásně vidět, jak je to opravdu nížina. Je to prostě rovinný typ reliéf. Dalším jsou tedy roviny, které jsou fluviální. Ty jsme si ukazovali minule. Bavil jsem se třeba o deltách řek. Znáte, ty jsou tedy utvářeny primárně říčním tokem, jsou primárně tvořeny agradováním, tedy procesem, kdy dochází k ukládání unášeného sedimentu tím, jak řeka ztrácí na síle, který je způsoben velmi nízkým sklonem v těch oblastech nížinných. Takže jsou to samozřejmě primárně delty nebo nejrůznější typy vnitřních říčních delt a říčních rovin. To jsou nížiny tedy fluviální, další nížiny, respektive roviny, jsou eolického původu, to jsou takové, které vznikly působením větru. Nejčastěji se s nimi můžete setkat tedy v tom
těch oblastech postglaciálních, které byly ovlivněny především větry v dobách ledových a vznikly tedy navátím nějakých pískových tabulí a popřípadě spraší. To je takový typický příklad z mých mladých let, to je v Bratislavě nad Soutokem, kde jsou několika metrové vrstvy spraší. Pro nás ve střední Evropě, ne přímo tedy pro nás, pro Českou republiku, ale myslím střední Evropu celkově, tak velmi, a potom samozřejmě severní Evropu, tak jsou významné nížiny, které jsou glaciálního původu, to jsou takové, které vznikly působením pevninského ledovce. Vznikly erozí pevninského ledovce, my se k tomu dostaneme příště, kdy vám ukážu, jak takový ledovec vypadá. A po jeho ústupu v tom dně toho ledovce, tak vlastně zůstaly rozsáhlé roviny s mírnými vyvýšeninami a mírnými prohlubněmi. V těch prohlubních se potom vyskytují jezera, o nich jsme mluvili minule, když jsme si říkali, že máme glaciální jezera, která vznikla po ústupu kontinentálního ledovce. Takže kromě glaciálních jezer dalším významným prvkem jsou tedy roviny, které jsou prakticky téměř rovné. Obvykle ty pahorky, které se tam vyskytují, tak mají maximálně do 50 metrů výšky. A charakteristické je to vidět i pěkně na tady téhle fotografii z Mazurské jezerní plošiny, tak jsou tvořeny takovými dlouhými, podlouhlými, velmi nízkými valy. Je to pěkně vidět na těch stínech borovic. Že to by byly nížiny. Druhým významným typem rovinných struktur, tak jsou tabule. Tabule vznikají především v horizontálně uložených, zpevněných, usazených, popřípadě sopečných horninách. A vznikají v součinnosti s vodními toky a především tedy v součinnosti s pohybem základního erozního bodu nebo erozní báze, se tomu říká. To je nejčastěji samozřejmě hladina světového oceánu. Znamená, buď to dojde tedy k zvýšení nějak podél nějakých geologických zlomů, vyvýšení té roviny do větších nadmořských výšek, a nebo dojde k ústupu moře a snížení základní erozní báze těch vodních toků a potom zpětnou erozí dochází k narušování tady těchto z těch strukturních rovin. Možná vám to na první pohled přijde, že to žádná rovina není, protože koukáte na rozdíly, kde jsou výškové rozdíly na velmi malých plochách přes 1 kilometr. Ale zkuste si všimnout, já jsem to schválně zvolil tady tuhle fotografii toho vrchu. Tam je rovina. Je to tabule a rovina je to strukturní, byť máte na velmi malých plochách velmi velké rozdíly, ale ve skutečnosti strukturálně je to rovina, protože nahoře ta rovina opravdu je. Podívejte se na ten horizont, ten je absolutně rovný. Takže je to rovina. No a tou zpětnou erozí potom dochází k rozrušování celé té tabule. Na okrajích, v takzvaných hronových rýhách, potom vzniká něco, co je obecně označováno jako badlands. Především v těch málo zpevněných horninách, kdy tedy dochází k výraznému odnosu toho materiálu. Vznikají skalní města. No a pokud se jedná o erozi v tabulích, které jsou tvořeny nespevněnými nebo extrémně málo zpevněnými horninami, tak vzniká něco, co se označuje jako zemní pyramidy. Tohle je z Bulharska. Tam ta rovina není tak patrná samozřejmě jako u těch klasických strukturních tabulí. Pojďme k třetímu typu. Třetím typem jsou roviny, které jsou sopečného původu. To je nesmírně zajímavá věc. Roviny sopečného původu jsou většinou tvořeny lávovými příkrovy. Nejčastěji se tedy jedná o výlevné, vyvřelé horniny, které jsou ale velmi tuhé.
ta láva vytéká nikoli pod velkým tlakem a nestříká všude, všude naokolo, ale v podstatě tak jako klidně, pomalu vyvěrá z nějakého místa na zemský povrch a v nějakém údolí, které je v blízkosti, tak jim pomalu protéká a roztéká se podle nadmořské výšky do svého okolí. Po jejím utuhnutí vznikne rovný povrch, který ale obvykle není vidět. Vidět je až s odstupem času, kdy ten okolní terén je erodován. Ta láva, která tam vytéká, tak je obvykle pevnější než to území, do kterého se vylila. Protože to území, do kterého se vylila, tak obvykle byly měkké sedimentární horniny nebo nespevněné sedimentární horniny. Takže v průběhu času došlo k oderodování toho všeho naokolo a zbyl jenom ten lávový příkrov, respektive ten široký lávový proud. A pak je to krásně, krásně vidět. Úžasná věc, pokud chcete někdy jet, tady tyhle všechny fotky tady z toho jsou z Cerové vrchoviny, to je jihovýchodní Slovensko, přímo na hranicích s Maďarskem. A tam tady těchto z těch strukturních prvků je ohromná spousta. To jsou třetí horní sopky, kde to magma bylo velmi, velmi tuhé, nedocházelo většinou k velkým, když i tam docházelo k velkým erupcím, jsou tam krásné, v těch lomech jsou tam vidět krásné lávové pumy a kdo ví, co všechno dalšího. Ale celé to pohoří, Cerová vrchovina je v podstatě tvořena jedními obrovskými lávovými příkrovy. A tady je pohled na jeden z nich. Zase si všimněte na tom obrázku vlevo, jo, tam nahoře je rovina. A je to vrchol toho lávového proudu. Když se podíváte na ten obrázek vpravo, tak to je z toho místa, které je tam vidět na tom horizontu, jak to vypadá. Je tam samozřejmě teplomilná doubrava, ale to nás nemusí teď trápit. Nahoře je rovina a směrem dolů potom směřují svahy okrajů toho příkrovu, respektive toho lávového proudu, který směřoval do nějakých sprašových půd, které byly později odneseny. Že to jsou sopečné roviny. Čtvrtým typem rovinných struktur jsou potom bradla. Bradla jsou další úžasné tvary, především tady u nás ve střední Evropě, kde nic moc zajímavého nemáme a musíme vzít za vděk tady takovýmito věcmi. To je fotka, kterou možná znáte, pokud jste z Moravy, je to samozřejmě Pálavá stolová hora. To je typická troska vrásového příkrovu tvořeného vápencem. Zase jsem schválně zvolil tuhle fotografii. Všimněte si, absolutní rovina je nahoře. Jo, to je rovina, bradlo, typické bradlo. Je to troska vrásového příkrovu, kdy docházelo tedy v rámci alpínsko-himalajského vrásnění k zvrásněním druhohorních vápenců tady v této oblasti. A toto je jeden ze zbytků těch vápenců, které tady zbyly a mají charakter tedy bradlového vrásového příkrovu. Pojďme na nakloněné typy reliéfu. Nakloněné typy reliéfu jsou v podstatě roviny, které nejsou rovné, ale jsou šikmé. Tvoří tedy šikmou plochu. Nejznámějším a takovým typem jsou takzvané kuesty. Kuesty jsou roviny, které neleží v horizontální poloze, ale jsou tedy geologickými procesy, kterým je v drtivé většině případů vrásnění, tak jsou vychýleny pod určitým úhlem. To, co vidíte na fotce, jsou drobné kuesty toho menšího charakteru. Je to detail do kuest. Takhle tak to potom vypadá na tom krajinném měřítku. V Čechách se s tím můžete setkat třeba ve východních Čechách, kdy podobné kuesty stoupají směrem k Orlickým horám. Druhým typem jsou potom takzvané kozí hřbety. To jsou tedy útvary, které jsou ukloněné výrazně více a jsou obvykle menší a tvoří tedy výstupy geologického podloží nad úroveň terénu, především v horských masivech. No a co se týče vrásových struktur, tak vrásové struktury vznikají samozřejmě vrásovými procesy a nejjednodušší takovou strukturou jsou potom jednoduché klenby,
které se střídají s jednotlivými pánvemi. V podstatě to máte jednotlivé vrcholky, jako vrcholky těch vln a potom dna tady těchto vln. Toto je pohled do východních Karpat. Krásně jsou tam vidět ty kuestové tvary vpravo na těch jednoduchých kopulích, které vznikly zvrásněním v zase období alpínsko-himalajského vrásnění. Vrásové struktury mohou být ale samozřejmě nejrůznějším způsobem komplikované, složité, takže mohou být nejrůznější, několikanásobně protočené, následně různým způsobem zerodované a výsledkem jsou potom velmi často mladá, pásemná a vrásová pohoří, ke kterým patří třeba Alpy. Zlomové struktury jenom okrajově. Zlomovým strukturám je totiž poměrně velká pozornost věnována už na prvním stupni základní školy, a nebo potom v šesté třídě na druhém stupni, takže snad jenom, že existují kerná pohoří, kerné sníženiny, my jsme o nich mluvili, že jo, mluvili jsme třeba o Tanganice minule, jako o zlomových jezerech, takže jsou to struktury, které jsou obvykle velmi prudce ohraničeny vůči tomu svému okolí. Tady je pohled skrz Moravskou bránu na Oderské vrchy a vzadu potom na Hrubý Jeseník. To jsou pohoří, která jsou kerného původu a jsou ohraničena poměrně ostrými zlomy vůči svému okolí. No a pojďme na zase zajímavou věc, kterou já mám rád, a to jsou vulkanické struktury. Základním typem vulkanické struktury je samozřejmě sopečný kužel. Sopečné kužele vznikají vulkanickou činností v místě, kde se magma, respektive společně s plyny a dalšími látkami, dostávají nad zemský povrch a vytváří specifické jedinečné tvary. Nejčastějšími typy sopečných kuželů jsou takzvané stratovulkány, protože většina z tedy těchto sopečných kuželů nevzniká čistě vyléváním lávy, ale drtivá většina z nich je tvořena tedy jednotlivými vrstvami lávových výlevů a potom vulkanoklastik, což je nespevněný materiál, to jsou lávové bomby, nejrůznější ty kameny, které ta sopka chrlí v době svého výbuchu. To znamená, drtivá většina samozřejmě těch sopečných kuželů jsou stratovulkány. Mohou mít různý charakter, různou velikost. Stratovulkány mohou mít charakter jednotlivých kopců, stejně samozřejmě jako sopečné kužele, pokud jste někdy byli v Českém středohoří, tak je tam, co jsou na těch kopečkách ty jednotlivé hrady, třeba Házenburg a podobně, tak to jsou klasické sopečné kužely, ale třeba stejným stratovulkánem jsou celé Doupovské hory. No, celé Doupovské hory jsou v podstatě jediným obrovským stratovulkánem. Z sopečnými kužely a stratovulkány souvisí další významné prvky, to jsou krátery a kaldery. Krátery vznikají při erupci sopky, kaldery vznikají potom poté, co se magmatický krv vyprázdní, magma vyteče v podobě lávy na povrch a následně se strop toho magmatického krvu propadne dolů a vznikne hluboká sníženina, která se označuje jako kaldera. Zase už jste je viděli, ukazovali jsme si minule, že jo, jezera sopečného původu právě v těch kráterech se vyskytují mohou vyskytovat úžasná jezera. Rozměry můžou být zase veliké na úrovni nějakého jednoho sopečného kužele i na úrovni třeba celého sopečného ostrova, jak je to například tady v tomhle případě Tenerife při pohledu z Pico del Teide. Už jsme měli lávové příkrovy jako typy rovin, výlevy magmatu, ale samozřejmě častěji tvoří především u těch láv, které tečou velmi, velmi rychle, tak vytváří jednotlivé proudy, které potom bortí vlastně všechno, co jim stojí v cestě. Na druhou stranu ale jsou tedy jedinečnými a výraznými místy, která tvoří nová stanoviště pro rostliny a samozřejmě sekundárně, tak též samozřejmě pro všechny složky biosféry. Pokud těch sopečných kuželů
a lávových proudů se vyskytne na jednom místě povícero, tak potom vzniká něco, co se označuje jako sopečné pohoří. Sopečná pohoří mají svá specifika, protože obvykle na velmi malých vzdálenostech máte velmi velké rozdíly v tom geologickém substrátu, především v jejich chemickém složení. No a současně, pokud se jedná tedy o mladá sopečná pohoří, tak jsou to oblasti s velkými rozdíly v nadmořských výškách, s velkým množstvím nespevněného substrátu na povrchu. No a teď už jenom poslední věci. Se sopečnými tvary souvisí některé další prvky, které jsem vybral. Takže ku příkladu jsou to vypreparované komíny sopek. To je z toho důvodu, proč to tady mám, že třeba i u nás, tak těch sopek, jako vlastních sopek, se dochovalo i z těch mladých relativně málo, protože většinou to byly opravdu sopky, které byly tvořeny tím měkkým, respektive nespevněným sypkým materiálem, který byl oderodován pryč. A to, co z té sopky zbylo, tak ve většině případů, tak je vypreparovaný sopouch tam, kde utuhla ta láva, respektive magma. Kde utuhlo magma, tak to je samozřejmě pevné, tvrdé, ale všude navokolo byly ty sopečné štěrky. Ty byly odneseny a jenom ten komín zůstal. Typický případ, když si vezmete třeba trosky, hrad tím myslím, jo? Tak to je hrad, který stojí právě na takovém vypreparovaném komínu sopky. Tady zase příklad z cerové vrchoviny. Především mladé vyvřeliny potom tvoří opravdu velmi specifická stanoviště. Ty horniny, které jsou výlevné tohodle z toho typu, to znamená, jsou tmavé, tak většinou velmi často akumulují lépe teplo, mají vyšší měrnou tepelnou kapacitu a obvykle jsou na ně vázána teplomilná společenstva. Jako příklad pro biogeografii. No a poslední věc, samozřejmě sopečná činnost není jenom ta historická, ať už je stará nebo mladá, ale sopečná činnost je taktéž aktuální. I aktuální sopečná činnost tedy vytváří stanoviště, která nejsou jenom zvláštní, ale která jsou extrémní. To znamená, na sopečnou činnost jsou vázána extrémní stanoviště, která mají zase ostrovní charakter. To znamená, jsou to velmi specifická stanoviště se specifickými podmínkami, ale která jsou izolovaná od podobných stanovišť s podobnými podmínkami. To znamená, mají velmi důležitou roli právě v biogeografických procesech, ať už šíření nebo speciace nových druhů. No a to by bylo ode mě pro tuto část vše. Jenom upozorňuji, že je to jenom úvod do tady této problematiky. Další zajímavé věci bychom si ukázali v dalších prezentacích, které budou věnovány spíše ale typům reliéfu, ne konstruovaným, ale erodovaným.